Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Nyní umístíme jednotlivé prvky obvodu na simulační plochu, rezistory vybereme ze záložky základní pod symbolem rezistor, zdroje pak buď ve formě baterie nebo zdroje napětí, a to tak, že klikneme na symbol součástky levým tlačítkem myši, vybereme odpovídající pozici a chceme-li součástku otočit, tak klikneme pravým tlačítkem myši, vybereme odpovídající otočení a součástku umístíme. Budeme dle zadání měřit napětí a proudy, takže si mezi součástkami necháme prostor pro umístění voltmetrů a ampermetrů. Nyní umístíme odpovídajícím způsobem i ostatní prvky obvodu. Ampermetr a voltmetr nalezneme mezi základními, případně lze použít záložku měřící přístroje, kde je voltmetr a ampermetr také, a navíc je zde ještě multimetr, který více odpovídá reálnému zobrazení měřícího přístroje. Zabírá však větší část simulační plochy. Záleží jen na nás, jakou variantu zvolíme. Pro snazší a rychlejší zapojení doporučuji variantu těchto symbolů. Ampermetry umisťujeme sériově a voltmetry pak paralelně. Popisek lze umístit vhodněji, abychom přečetli následně změřenou hodnotu. Nyní propojíme jednotlivé prvky, a to tak, že najedeme na symbol některého z vývodů a počkáme, až se ukazatel myši změní v jakýsi nástroj odvíječky. Klikneme levým tlačítkem myši a pohybem myši vytahujeme vodivé spojení.
Pakliže přetáhneme, tak se vrátíme v původním směru a jak je vidět, tak nevhodné spojení zmizí. Pokud chceme vytvořit vodivé spojení, najedeme na vývod další součástky a v okamžiku, kdy se změní symbol navíječky nebo odvíječky na symbol ukazatele myši, klikneme levým tlačítkem myši. Tím vytvoříme vodivé spojení. Tak, koukám, jsem zapomněl na ampermetr. To vůbec nevadí. Prostě si přidáme další. Tak, nyní propojíme všechny součástky s tím, že chceme-li vytvořit vodivé spojení s již vytvořeným spojením, tak najedeme kurzorem myši na místo spojení a klikneme levým tlačítkem myši. Tím se nám vytvoří vodivý bod. Pokud se nám vytvoří bod, jinak než jsme chtěli, stačí označit myší a pravým tlačítkem smazat. Lze využít i klávesu delete. Nyní přidáme ještě uzemnění, které se dává na záporný pol zdroje nebo k vodivému uzlu, který je se záporným pólem zdroje, případně měřícího přístroje, propojen. Nastavíme hodnoty jednotlivých prvků obvodu a to tak, že na ně dvakrát klikneme levým tlačítkem myši. Hodnoty pak můžeme zadat přímo z klávesnice. Lze upravit i popisku. Ačkoliv jsme zadali 0,9 ohmů, zobrazuje se nám 900 miliohmů, což je samozřejmě správně. Pokud máme obvod kompletně připraven, ještě bych tady natočil popisku, aby byla hodnota dobře čitelná. Tak, spustíme simulaci tímto tlačítkem se zeleným kolečkem. Lze vybrat odpovídající proud,
našem případě proud stejnosměrný. Spustíme simulaci. Nyní vidíme hodnoty jednotlivých napětí a proudů, takže se podíváme na hodnoty, které jsme spočetli, a jak je patrné, tak jsou hodnoty stejné. To znamená, že náš výpočet byl správný. A to je vše.